místnosti, tam budete mít klid na to prohlížení, jo, na prohlížení. Je to ve druhé místnosti, jo. Já teď mám jednání s kolegy, dneska tak hodná není, jo. Takže pojďte se mnou. Teďka mám tady vlastně právního zastupce. No ne právního, ale obecného zmocněnce. Dobrý den, Štrup. Chtěl jsem se zeptat, kdy pak budete mít na nás třeba i čas, jako? Potom se dělá zápis ještě, ne? Zápis prosím vás. Záznam o tom, že proběhlo nahlížení do spisu a protože nejsem klíčový pracovník, tak já s váma teď dneska jednat nebudu. Jo? A kdy pak byste si s náma mohla udělat čas? Ne, opravdu ne. Domluvíte se s kolegyní, s paní Novotnou. My ale chceme mluvit s vámi. Ale já s váma nic teď nepořeším. Ale my s váma ano. Pojďte, pane Juleku, jo? Budeme do jednací místnosti a tam si nahlížíme do spisu. No a kdy pak budeme moct s vámi hovořit? Vy jste tady paní vedoucí hospodu? Jsem, ano. Výborně, takže my z toho důvodu s vámi chceme hovořit. Ano, ale vy jste si nedojednali. Ale já se vás teďka tímto ptám, jako prostě, vy mě neslyšíte nebo nerozumíte? Prosím vás, nenahrávejte si mě. Já si vás nahrávat podle paragrafu 88 občanského zákoníku můžu, takže mi odpovězte prosím vás na moji otázku, kdy vy si na nás uděláte čas. Nemáme domluvený jednání. Ale na to se vás ptám, kdy si na nás uděláte čas. Dneska ne, určitě ne. Já se ptám, kdy. No ne, my chceme mluvit s paní vedoucí, jako vámi. Paní vedoucí, my na to máme právo, takže výborně. Takže já bych prosím vás, abyste se zašátrala do svého. Ano, proto jsem chtěl po vás, abyste vytáhla kalendář a můžeme se prostě o tom podebatovat. Já teď mám další jednání, takže teď vám to je otázka 30 vteřin. Já teď tady nemám kalendář. Tak my půjdeme ještě s... Tak my půjdeme ještě s vámi. Abyste se podívala do kalendáře, kdy máte čas na nás. Chviličku, já jsem... Jdete pro kalendář? Nejdu, já jdu pro kolegyni, která bude sedět u toho nahlížení. No a my bychom rádi, abyste si dala kalendář. My bychom rádi, abyste stanovila termín. A neuhejbejte mě a nevyhejbejte se odpovědi. Já se vůbec nevyhýbám, ale prosím vás... Celou dobu. Já jdu pro kolegyni, která bude... To je půl minuty. To je půl minuty. To je půl minuty, co se podíváte do kalendáře a sdělíte nám datum termínu schůzky. Tak kdy pak půjdeme pro ten kalendář? Já teď jdu za paní Biskovou, která bude s váma při tom nahlížení. Já se ptám na něco jiného, paní vedoucí. Ano. Výborně, tak mě odpovíte? Teď vám odpovědět nebudu, protože u sebe nemám kalendář. Tak kdy se máme zastavit pro ten Dobře, kdy se máme zastavit pro ten termín? Tak se zastavte až po nahlížení do spisu. Dobře, děkuju, tak to mě stačí, děkuju. Vidíte, že se domluvíme. Ne, nebude. Ne, to víceméně, já na to mám právo, 88, nový občanský zákoník. Dobrý den. Paní Bisková, ta bude s váma při nahlížení do spisu, jo? Z kanceláře. Dobrý den, obecný zmocněnec Pavel Štrup. Prosím, ještě jednou. Obecný zmocněnec Pavel Štrup. Tak budeme v místnosti, ano? Já jsem po rakovině, takže samozřejmě krku a takže se mě mluví hůř. Takže můžete nahlížet, můžete si dělat výpisky, můžete si ofocovat. My si to ofotíme a mažeme za vámi zase zpátky. A potom teda si zastavte ještě u mě.
Jasně. A paní Novotná teda, která napsala, že bude u toho přítomná, nebo tohleto... Paní Novotná nepsala, že u toho bude přítomná. No paní Novotná mě vyzvala, že tady bude, jako v tom dopise, že... To není podstatný, vykašli se na ptákoviny. Je tady paní Výsková, vlastně je to nestranný pracovník. Podrž to, já si připravím. A potom se zastavte a domluvíme se na tom nějakým společným jednání. No? Děkujeme. Tak jo. Jenom já se zeptám zmocněnce, máte nějakou plnou? Napište si to do toho prohlášení momentálně třeba. Ještě poprosím, vy jste ukazoval minule už, ale tak poprosím o občanský průkaz. Ano, vteřinku, já si tady napěře. Takže je ověřené. Jako jo, víte, o tom, že máte. Jo, že ho jmenujeme. To tady stačí akorát, aby to sdělil. Ale tak poprosím. To úplně stačí. A už je tam od minule taky, no. Tak já vás neznám. Ne, nemusíte mě znát. Stačí, když tady paní Junek Ale sdělí. musíme vědět při nahlížení, že jste vlastně osobní zmocněnec. Nemusíte. Musíme. No však to vám tady paní Junek říká a sděluje celou dobu. Nebo nesděluje, nebo jako prostě tady jako prostě víceméně Ale jako je proti tomu. Ale i samozřejmě, abyste se Na co? Vy to víceméně nepotřebujete ze zákona. Já vám to samozřejmě ze slušnosti dám, ale nepotřebujete. Tak, takže můžete nahlížet, My jo? potom teda chcete